hele, Pavle, já jsem vážně nemocnej. Jsem vážně nemocnej a paní doktorka říkala, že bych si měl v hlavě srovnat jako věci, co bych si chtěl jako splnit, kdy prostě v případě, že by to dopadlo, že ne? Nevím. Ale v případě, jako že by to prostě... Počkejte, s tebou tak vážný, že ti říkala Ahoj, jako... Honzo, babička mě poslala pro léky, případ, že by to bylo nejhorší, že si máš něco splnit, jo. Jo. A ty what the fuck? A ona říkala, jako jestli mám na mysli něco, jako co bych se jako přál. Co bych se jako přál předtím prostě, víš, jako něco si splnit. A já jsem říkal, paní doktorko, já mám kamaráda, Pavla, a už dlouho jsem s ním nehrál golf. A já bych hrozně chtěl si s ním zase někdy zahrát golf.